Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čuc. Dneska tady máme story, zombie story, myslím. Jo, dobrý. Stories. Stories, ano. Jinak, Venda si narazila na krásné story, ale teďka ve výsledku, když jsme to zapli, tak jsem vlastně přišla na to, že jsem to už hrála. Ale jenom to první story, nebo mám tam level 2, jo, takže vím, že jsem to hrála. Někdy. Oj, to skipnuli. Tak, prostě smůla, Vendo. Oh. Máme první pohled. První pohled, to nemám ráda. Jinak, každý si na začátku zvolil, co chce být. Já jsem sniper. Jsi sniper? Já jsem si dal assault, myslím. Pokud se mi to dalo správně, tak jsem sniper. Jinak, jestli tady uvidíte takhle mouchu, že tady lítá, tak jo, je to moucha. Okej, my jsme v nějaký laboratoři, jo, jestli to chápeš. A tohle to jsou zombíci. Oh, my jsme si dali nějakou masku. Ano, helmu. Vidíme jako hrozně. Takže my jsme v nějaký laboratoři, kde dělají nějaký různý prasárny, když to tak řekneme. Pokusy. Nevím, jestli pokusy. Řekneme něco jako v podobě nějakého virusu. Zkoumají, dělají, vytvářejí třeba protilátky, ale ejhle, není to protilátka, ale je to prostě nějaká srajda, když tak řekneme. A máme tady zombíka. A další tady samozřejmě tady hezky ležej. Jsou strašně divný. Tím smyslem, myslím, že jsou taky upgradeovaný, když si všimnete na to oko. Jo, on teďkom tady říká, že prý si máme dostat dovnitř. Ano. Aj. Jenže, jako vždy se něco... Pokašle. A ano. Oni tady za chvilku nebudou lidi. To si ještě pamatuju. Dobře. A v čem se mi strašně tohleto storíčko líbí, vy jste to 100% hráli, jo. Že se tam fakt jako zabíjí. Ty zombíky, že tam fakt zabíjíte. Jo, teďka. Skalpel, jdem ho kuchat, pojď Maky. Jo. Už mu odpadla ruka, jo. Jedna. Trošku vypadal jak Wolverine. Takže tohle je taková operace, jo? Ruce. No, hlava už je pryč. Jako operace zrovna ne, Vendo. Nevím, jestli bys chtěl být na tomhletom prostě ležet a by ti někdo kuchal. Vidíte, ten nemá oko. Tak ne, ona mu spadla vlastně hlava. Ne. Tady je hlava. Taký rozkuchání spíš. Jo, taková jako menší poprava bych řekla. Počkej, co se děje? Má, slyšíme špatné zvuky. Víš, co se právě stane? Ne. Tak nevadí, že to nevíš. Jak mi to řekni? Nebudu ti to říkat. To by bylo pak moc jednoduchý. Jak oni zkoumali nějaký výsledky, koukám. A že prý má, že on půjde jako zpátky. Nebo což je to. A prý, jako jsme tady udělali mu teď všechno, že jdeme teda zpátky, nebo co? Ale ejhle, něco se stalo. Co a už sakra... se střílí, jestli to slyšíš. Jo, slyším to, no. Pozadím. Máme to otevřít dveře. Ano, samozřejmě jako vždy přežijeme jenom my. Jak máš otevřít dveře? Neotevřeš je. Jakou konzoli máme použít? Tady. Už ji někdo zmáčknul. Jo? Už ji někdo zmáčknul. On teďko otevře z té strany, z té jeho strany. Oh, nice. Jo, my ty zombíky teďku budeme teda zabíjet, jo? Co to sakra? Prostě to spadlo. Ono to nejde otevřít. Ale to husí, to vypadá dobře. A divím se, že to hraje až teď. Jo, hraje to až teď. Díky sami tady, že jsem to s tebou hrála. Prej, to... o pár hodin později. Ano, ano. O pár hodin, kdy vidíme černo, teďka si říkám, to je mám asi zasranej monitor, ale ne, je to v týře.
No, no to tak fakt vypadá. Je. A mám rozbitou Maki, helmu. Proč jsi černá? Jsem černá? Jo, mi to ukazuje, že jsi... Ne, počkej, tady nikdo jiný. Jsem nebyla já. Ty už ani nepoznáš můj nick, to je možná špatně. Jak si můžu to svítit? Ježma, jak já to... jak... Nevím, já si ještě nemůžem svítit. Protože jeden svítí, víš. Jo, to určitě není náš týpek, ale... Jak to, že on má kladivo a já ne? Protože ho našel. Já chci taky kladivo. Abych chtěl, chtít ho můžeš. Abych mohl fláknout Maki. A já mám skalpel. Je, tak. Zombíci. Je, kolik jich tu je, sakra? Hodně, ty pak dostaneš zbraň, jo. A právě tohle je taková jakože, jak to říct, souboj na tělo. Na tělo? Když to tak řeknu. Musíme jít dál. Dobře. Takže to. S kidem. Já nevím, já myslím, že jsem taky předtím svítila nebo nesvítila, ale neřeknu ti. Jako by mě to celkem zajímalo, jak jako si to zapnout, to světlo, protože víš co, jako aspoň bychom viděli víc. No, já tě chápu. Takže jsme, tady teda konečně si můžeme vzít nějaký zbraně? Jo. A já, kde? Já si mohla, počkej. Aha, pick the radio, aha. To už máme, ne? Asi jo. Já si ještě nemohla vzít. Jasný, rádio, vykecej se. Nemáme rádi, když někdo kecá. Co si budem? A ano. Ano, potřebujem otevřít dveře. Přesně tak. Já už se radši píšu to tam v chatu, jak zapnout svítilnu. Ale nikdo mi neodpovídá. Protože podle mě... Teď dostanu ty zbraně. Teď dostanu zbraně, ne? Jo, jo. Oh! Uhu. Konečně. Ukaž, kde je Maki. Tady. Máš, Maki, zajímavý brýle. Jo? Jo. A vypadám sexy. Jo. Oh, co se děje? No, zombíci ne. Ty kráso, ok. Tak to bych nečekal, že takhle instantně jako vylezou. Jo. Mně se líbí na tý, snipře, že, nebo snipe, no, prostě snipře? Jsem sniper, tak neumím skloňovat, jo? Na sniperovi? Ano, že je takový fajn, že je na dálku. Nemám ráda takový to, když jsou úplně u mě a já, co mám dělat? Chápu. Tak. Jo, mi tam dávají ty bomby. A radši jdem pryč, Maki. Jo, vždyť jo. Zajímavý. No nicméně, já to asi udělám potom v tom stylu, že třeba podle toho, jak to video bude nějak extra jako tmavý, no. Tak bychom třeba mohli udělat to, že bychom třeba to video mohli trošičku jako zesvětlit. Dobře. O, zapalující. A nemám ráda, když nebíjí. To vždycky tak dlouho trvá. Ty kráso. Ježiš, oni jdou i z druhé strany, bože. Kurňa, on mě zabijí. To nabíjení je fakt dlouhý. Ale dobrý. Další, tady... další. Jo, oni tady jdou ze všech. Já mám level up na tom, na té zbrani. No, vidíš. Zajímavý. Je, ohnívej. A, už můžem, jo, máme jít pryč od toho. Matěj, utíkej. Ne? Jo, hele, 3 sekundy, 2, 1 a bum. Jdem tam. Teda jako nechci říkat, ale za chvilku nebudu mít žádný náboje. No, tak to asi jako máš smůlu. Tamhle můžu možná získat, hele. Jo. Hele, bum. Dej mi Ečko, tak. O, mám náboje. O, vidíme konečně. Už vidíme, krásně. Jinak, tady budeme muset otevřít tyhle ty dole dveře. Jaký? A budou tady běhat jak odsaď, tak i tady od těch, tady co je to okno otevřený. Oh. A tam je výtah, jo, v těch dveřích. Dobře, tak dole. Já použiju konzoli tady. Makina. Co? Jak máš ty brýle? Já bych to strašně taky chtěla vidět, jo. Takže... Je to fakt divný, jak máš ty brýle. Jinak mohl bys mi pak udělat teda fotku, abych to taky viděla. Ježiš, to je fakt divný, počkej, jako stůj. Vypadáš fakt divně. Dobrý, mám tě. Jdem po nich. Jo, tak jde i za tebou. Jo, tak já či budu čekat tady taky s tebou. Maki nabíjí.
je to vždycky taková ta chvilka strpení, že je takový to... A už to mám nabito. Ale v pohodě. Lepší je stejně, když maky drandí. Když maky drandí. Jo, já to mám taky ráda. Lidi, když tak můžete napsat do komentářů, pokud si pamatujete z videa z nějakého, že kdy to makina řekla. Že? No jasný. Maky drandí. Jinak strašně ráda tady hážu, teďka ne jo, protože furt jak chodí, ale strašně mám ráda headshoty. Dobře. To vždycky tak jako potěší, jak to vždycky tam napíše. Vždycky headshot. Hele, tam jdou, tam jde zase. To je horda úplně. Bí, takže já ti pomoc, teďka, maky. Já ti nepomůžu, nemám nabito. Dobrý. Ježišmarja, to máš mít nabito. To jako musím? Jo. Ty mi máš pomáhat. Ale já ti pomáhám. Málo. Ale houby. A teďka jsem tě třeba všechny zabilo. Já už nemám náboj, ale. Tak máš nožík, ne? No, já nechci s nožíkem furt. Ale budeš muset. Jo, fakt málo nábojů, jako. Za jak dlouho už to bude? Do, vlevo dole to máš napsaný. Vlevo dole? Tam jsou HPčka maky jenom. A nad tím? To je tvoje nějaká schopnost. No jasný. Velkou tomu dej. Dobře. Šancí. Jo, ne, já to vidím nad tím. Opening ano. 79%, ještě 30 sekund. Ty krása, teď tady jde. Náboje, mám už jenom 14 nábojů. No. Takže skalpel. Počkej, já mám pistolku ještě. No, vidíš. Nejsi ještě až tak na baterky. Já už mám taky jenom 16 nábojů. Hezky pistolku, tady budu střílet. Headshot jsem si dal taky. Nemůžu házet granáty. Očividně ne. Ty kráso, hele, pojď Maki, rychle jdeme dolů. Maki umírám. Já taky umírám. Dobrý, já tam běžím. Už tam jsem. Běž, běž, jsem tam. Ne! Venda umřel. Pomoc. Tady je Venda, lidi. Ne! Pomoc! Já už ti dělám revart. Ježišmá, tak to je creepy. Jak jsem na tebou? Jo, já ti to musím ukázat. Maky na kašle. Jo. No nic. No má, jsem. Pak to Makyně musím ukázat, prostě bylo to fakt dost divný. Až když tak. Nad váma takhle byla prostě stála ta Makyna a čuměla na vás ze zhora. Jo, dík. Díky, díky. Bylo to fakt divný, promiň. Teď si dávaj ty headshoty. To i já ty headshoty dávám pistolkou. No vždyť jo. Ale jich tam fakt hodně, co si budeme. Náboje, prosím. Někdo tam umřel. Já budu pomoct. Stůj. Kam dej zase? On se hejbe. Mám ho. OK, a tady jich fakt bude hodně, Vendo. Jako fakt? Jako fakt. Dobrý, já už mám náboje. Ale kde mám vzít HPčka? Nevezmeš. Jak jako nevezmu? Pozor, Maki. No, aha, to nejseš ty, to někdo jindej. Mě tady úplně stresuje, že to nejsi teda, že to jsem já, ale nejsem. Jo. Ale dobrý. Maki si hezky dobí. Musím říct, že mě to celkem zatím baví. Jo. Jo. Tak to potom musíme k Makyně natočit pokračování. Proč ke mně? No, protože to točíme k tobě. Dobře. Dobře. Aspoň máme k Maky nějakou minisérii. Minisérie o třech dílů? Ne, mojich tam je víc. Jo. Já myslím, že jsi řekl, že tam jsou tři. No jo, ale každá ještě má podkapitoly nějaký další. Třeba tohoto je první podkapitola první kapitoly. Vůbec nevím, nevadím. Takže zatím se ti to líbí, jo? Jo. Dobře. Dobře. Zajímavý příběh, jako zase úplně jak to vypadá, jako víš co, že to není klasika, že no tak stojíme, čekáme, když se někdo vykecá. No, jasný.
Maky nabíjej, trvá ti to. To je, kdybys tohle měl dělat, nebo já bych takhle měla být nějaký válce a měla nabíjet takovouhle dobu, tak nevím, no. Ne, to je nějaký ne, já jsem si myslel, že to je nějaký obří, ale to je nějaký auto jenom. Jo, je to obří, počkej. To je nějaký boss. Zapte ho. Maky má 4%. Jo, jsem mrtvá. Kde seš? Budu ti pomoct. Ale já můžu ještě zabít, tak dobrý. Taky ležíš, ty taky vtipný. Ono, jako už to není jednoduché, no. Jako věřím. Jak věříš, to sem vidíš, ne? Jo. Jinak 9 vejvek ještě potřebujem? No, asi jo. Je, už mám level 3 na té zbrani. No, vidíš. 7 vejvek. Maky nabíjej, tyjo vogo. To je takový to stresující, že maky prostě fakt nabíjí pomalu. Já už to mám zas náboje, dobrý, už mám. Jo, vím, že si mluvím ve třetí osobě. To vůbec nevadí. Já si taky myslím, že ne. Ale už by maky nabíjej. Halo, halo. Ani bych se nedivila, kdybych prostě si představte, že jste v té válce a někdo nabíjí tak pomalu, že si říkáte, fakt? Jsi prošla těma zkouškama? Dobře, hele, jdem dovnitř. Rychle! Pojď, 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 pojď. Všichni dovnitř. Ne! On umřel! A tady taky další umřel. Dobrý, já už ho zvedám. Taky. Ty krása, takže jsme to dali. Jo. Ty jo. Mám 101 asistencí. Wow. 33 headshotů. A kilu 60. Ty jo, ale... Kolik ty? Já nevím, už to skipnu. Jsi moc nás. Já nevím, já jsem to skipnu. Jako fakt, tohle je vždycky, co tě má zajímat. Dobře, pardon, tak no. Tak příště, jo. Příště vendo. Jinak ty stejně můžeš kupovat různý věci, koukám. No, vidíš. Já mám jenom teda 525. I to, jak vypadáš. Takže mám málo. No, vidíš. OK, já si myslím, že tady bychom to mohl hezky ukončit. Možná teda natočím ještě další ten jako pokračování, uvidíme. A my se teda vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.